V areálu Pražské policejní akademie se konal pátý ročník mezinárodních sportovních her pro seniory. Těch se tu sešlo téměř 150, a to nejen z Česka, ale nechyběli ani zástupci Polska nebo Ruska. Na seniory dneska čeká 10 disciplín, pro příklad petang, hokej, vrch granátem, upravená varianta košíkové. Jsou dvě kategorie. Ženy a muži jsou do 70 let a nad 70 let a samozřejmě také soutěží družstva mezi sebou a pro tři nejlepší družstva čekají také poháry. Sportovní hry pořádalo již tradičně Sdružení seniori České republiky. My obecně pořádáme hodně kulturních a sportovních akcí a ty sportovní se těší u seniorů velké oblibě. Seniori jsou rádi, že mohou být fyzicky aktivní, takže sportovní hry jsou určitě velice oblíbené u seniorů. A my pořádáme i krajské kola. Slavnostního zahájení se zúčastnil také zástupce magistrátu a jeden z kandidátů na primátorský post. Za magistrát jsme podporovali a za mě teda určitě jsem pro podporovat všechny ty sportovní aktivity, nejenom tohoto mezinárodního charakteru, ale i třeba celopražského. Sportovní hry se mezi seniory těší velké oblibě a mezi 10 disciplínami si každý našel tu, na kterou se těšil nejvíc. Především na běh, pak to zkusím s kolečkem a nejhorší disciplína, myslím, že jsou to tady kroužky. Je to nejjednodušší, stojíte, ale trefit se na ten kužel, to je něco hroznýho. Těšíme se na všechny, když asi sotva uděláme nějaký veliký zázraky, ale nám to nevadí, budeme si to užívat stejně. Předloni jsme tu byli prvně, těšíme se na všechny disciplíny, protože jsme všechno trénovali. Aby byly síly vyrovnané, musel každý tým absolvovat všech 10 soutěžních disciplín. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.